Kdesi daleko ve vesmíru byla planeta, skoro úplně stejná jako ta naše. A na ní žil jeden bláznivý vynálezce, o kterém bude tento příběh. Podívejte, zrovna k němu jde někdo na návštěvu. Haló? Profesore, jste doma? No tak. Haló? Je tu někdo? Pomoc! Pomoc! Pusťte mě! Ha, chlape, co si zač? Špion! Ne, nejsem špion. Já jsem od novin, pane profesore. Přišel jsem o vás napsat článek pro vesmírný zpravodaj. O mně? Jaká čest. Momentíček. Dejte se, příteli. Dobrá. Začneme u toho, kolik je vám let. No? Let? Safra, to já už si nepamatuju. Víš ty, kolik je mi let? Taky nevím. A já teprve ne. Jak bychom to jen zjistili. Jo, mám to. Spočítáme letokruhy. Tak. No spust to, kámo. No, neboj se toho. No. Tak. No, vida. No, tak ho zameď, padavku. No tak. Jak pak to tu máme? 1, 2, 5, 8. Co to je? Co se to děje? Viděl jsi to? Mně utekly nohy. Za nima! Sakra, rychle do rakety. Nemůžou být daleko. Hele, planeta. Zkusíme to tady. Podle přístrojů je tam dýchatelná atmosféra. Jdeme. No. Haló! Neviděli jste tady, prosím vás, někdo moje nohy? A neviděl jste moje? Zdravíčku. Co to? Jeď? To jsou mi věci. No. Padáme odsud. Kupředu. No co pak to tu je? Nějaký sliz nebo co? Tak se na to podíváme. Známky života tu jsou. Vidíš to? To se mi snad jenom zdá.
Ahoj, příteli. Nazdar! Nazdar. Nazdar. Prosím tě, my hledáme nohy z tohoto plakátu. To jsou vznešené nohy, náš vzor. Slíbili, že nás naučí chodit. Koukám, že vám by se to taky šiklo. A kde bychom je našli? Támhle v palácu. Tak tady jste. Okamžitě pojďte se mnou, vy nezbedy. Tak, nerušte vůdce. Rubiáni! Mě taky vyhodili nevděčníci. Býval jsem tady prezident, než přišly ty nohy. A to všechno jen proto, že my slimáci nohy nemáme. Kdybychom je měli, tak by o tyto nikdo nestál. No to je ono. Díky, příteli. Není zač. Ale teď musíme vynalézat. Pozor, pozor, pozor! Slímáci sem! Nohy zdarma! Přijďte a neprohloupíte! Nohy pro všechny! Pojďte, páni strážníci, poslední nožky právě pro vás! Pojďte si pro ně! Mizíme. To víš, že jo. To si zkoušej na jiné planetě. Hopla! A to byste měli. To jo. Do prdele! Vždyť já v tom zmatku nespočítal ty letokruhy. Budu se muset rozříznout ještě jednou. Ti roboti dneska nic nevydrží.